Galerii na úřadě v druhém patře radnice Prahy 7 mohou si občané prohlédnout až do 6. ledna 2017 výstavu fotografií, které připomínají krátkou historii letenských masopustů. Zajímavé jsou především série snímků Masopust 2015 profesionálního fotografa Ivana Poltavce a další sérii fotografií Masopust 2016, který zvětšnil fotograf Jan Hodač. Výstava v galerii na úřadě představuje letenské masopusty. První ročník proběhl v roce 2014, byla to taková komorní, spíš sousedská záležitost, kterou uspořádala galerie Scarabeu společně s italskými stážisty, kteří vyráběli masky v galerii Scarabeu. A další ročníky už byly poněkud větší, akce se ujala a máme z toho velkou radost. Na vernisáži za doprovodu tónu mistra harmonikáře Libora Šimunka si hosté mohli zaspívat oblíbené české písničky a zhlédnout vystoupení herců divadla Teatr pod vedením Radky Tesárkové. Spolupracujeme nejenom s městskou částí Praha 7, ale také s Národním zemědělským muzeem, s Národním technickým muzeem, letos nově i s Pidivadlem. Na letenský masopust 2017 se můžete těšit v sobotu 25. února 2017. Bude opět tradiční průvod masek a bohatý kulturní program. Ve vymezeném čase bude také umožněn vstup zdarma s maskami do Národního zemědělského i technického muzea, také do muzea kávy a do galerie Scarabeus. Lidi, kteří přijdou v maskách, vstup zdarma, takže jako se dřív obcházelo dům od domu na masopustech, tak my máme otevřené kulturní instituce. 25. února. Se uvidíme v ulicích Letný. Takže Kateřino, moc krát děkujeme. Všechno s ním pomenem, všechno s ním zajedem.